už by stačilo. Že už by stačilo. Hele, dáme Minecraft. Dáme teďka Minecraft s Karfim, který je aktuálně tady jsou na TeamSpeaku. Ani se nemá v plánu ozvat. Jak tomu nemám kurva co říct. Ale od těchto situací je tady můj Joxaron. Padoblast face 1. OK, tak není... Oh my fucking god! No way! No fucking actual fucking way, vole! No fucking way, něco zabil, jestli mě nebo je. Worn out faces, bright and early for the daily races, going nowhere, going nowhere. Jok, prosím, do it for love. Tak teď předveď svou magii. Bum, kamaráde. Výborně. Useless? Kurva, to mě zabíjí. 10-2, 10-2, 10-2, ne, to je můj obličej. Ty králíku. Nejdřív pomalu. Jogu, to zvládneš. My už se spolu jednou hráli, jo? Je to fakt taková zajímavá hra. To zvládneš, bro. Čaruj! Ne! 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 Jo! To je borec. Děkuju. Ne, tobě děkuju. Ne, já děkuju tobě. Ne, já děkuju tobě. Kreténe, děkuju tobě. Budem se hádat dlouho? Tak dobře. Tak čekáme. Dobrý, byl jsem ve skříni. To bylo zase v moment, kdy jsem do toho nebyl zažranej skoro moc. To fakt, ten chudák mi kurant, ty vole se to snaží timovat, ale ne... Kurva, brat! Do p***če! Tak teď... Vítá? To je normální v tomto světě? To se tady děje jakože aktivně, jo? Že vám někdo padá z výtahu. Vy si zavoláte místo výtahu člověka. To je jakože rozvoz dáme jídlo? Dobře. Dobrý, v pohodě. Jo p***. Co jsem to právě kurva udělal, teď já se zabil! Ježišmarja! Jolo, vole. Nějakým způsobem. Najebe za 8. Ne! Píči! Já musím pořád BMovat. Pyroblast, pojď. Opovažte se něco na mě přivolat, čete. Opovaž se! Tak jedem, musíme do plísně. Rozrazíš to? I guess nice. Já to m***a!
není možný toto kurva Haru jezdit. Nemáme moc benzínu, ale jedem. Jedem pro tamto auto, třeba bude mít lepší statu. Dobré staty, no. Z logických důvodů, ale... Kurva! Tak se mě Rubiku. Ty kokot, a ještě mi vem toho raga, já to dneska kurva. Já to seru a i tak to nebylo líto. Já to brdám. Ne, to není možné. Šára. Pane Ješár, dejte mi nějakou krásnou věc na stůl, děkuji. Dívejte, počkej, jdeme betovat. Já typnu toho Sogota, že to tam hodí. Sogot nebo Deadwing, ale spíš ten Sogot. Dívej, Sogote, 3, 2, 1, teď. No, a je tam. Prostě jíst, co se stane. Já vám to vysvětlím už teďka, jo? Ať se z toho nějak extrémně překvapení. Bude to Raven Idol, into Innervate, into tento Innervate, into fucking Astral na prvním kole. Dívejte, a je to tady. Ne, já nechci silbu. Ale dívej, Raven. Já to semru. Hele, Song je tady nahoře, Song je vždycky tady nahoře na donate goalem. Hele, mohl bych hrát Astra, ale toto má value. Doufám teda. Má to value? A dej mě teďka, vole, Jašára, pojď brácho, dej mi něco velkýho. Já chci panišnout, děkuju. Ty krávo. Takže boys, takhle se vyhrává hra, dáte Ješára a Ješár vám vyflusne druhýho Ješára. Vidíte? Už je tady jeden a teď vyflusne druhýho. Nebo takto! Pohodě, to ještě sundám, to ještě nějakým způsobem sundám. Tak. Jejda! Jejda, co se to děje? Hej, já se zkusím napít přesto. Jo? Dívejte. Tak. Já jsem polil.